1. září je slavnostním dnem pro většinu dětí, ale pro ty z novoměstské školky byl slavnostní dvojnásob. Čekali je totiž novotouvonící prostory na Drobného ulici, které prošly rozsáhlou rekonstrukcí. Pro velké i malé návštěvníky byl pečlivě připraven program i uvítání na zahradě školky. Všechno ale zhatil déšť. Slavnostní projevy, dětské vystoupení i Dáda Patrasová se přesunuly do kulturního domu. O prohlídku původních i nových prostor školky ale přítomní nepřišli. Tohle je přístavba mateřské školy, kde se otevřely 3 nové třídy. Jedna třída 20 dětí, druhá třída 25 dětí, další třída 28 dětí. Přístavba pro 73 dětí přibyla ke stávajícím 4 třídám. Nová je i fasáda školky a na jaře přijde na řadu zahrada. Ta se z velké většiny přistěhuje ze školky na Tyršově ulici. 3/4 nákladů na stavbu zaplatila regionální rada soudržnosti. Jestliže ta stavba stála asi 20 milionů korun, tak to znamená, že 5 milionů korun hradíme my a 15 milionů korun nám laskavě přispěla Evropská unie. Původní třídy se z Drobného do náhradních prostor vystěhovaly 17. března a 18. srpna byla rekonstrukce bez větších komplikací hotová. Celá tato rekonstrukce, největší problém byl její termín. Za 5 měsíců zvládnout akci v rámci desítek milionů, ale díky spolupráci s městem a zástupcema města a s paní ředitelkou jsme to zvládli ze cti. Do úklidu se kromě personálu školky zapojilo na 15 ochotných rodičů. Všechno proto, aby školka mohla začít fungovat v termínu. K novému vybavení školky přispěl i mimořádný finanční dar kraje Vysočina. Za částku 150 tisíc dostali děti novou lanovou pyramidu a také piano. Hlavním důvodem akce byla končící výjimka pro školku na Tyršově ulici. Tamní prostory totiž nevyhovovaly náročným hygienickým předpisům. Tato investice by ale neměla být v oblasti školství jediná. Starosta přiznává 2 resty, a to chybějící prostory základní umělecké školy a vylepšení budovy speciální základní školy. Obě věci ale přijdou na řadu až v příštím volebním období.